Ahoj, děti. Probíráme stranu 61, je nadepsaná F6 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že jsou to děravé pyramidy, takže opět samostatně. To jsme už dělali mnohokrát, tak prosím přerušte video a budeme se těšit, až si porovnáme řešení. Výborně, přečetli jste doplň a doplňovali jste chybějící čísla. Tak, v téhle pyramidě nejdřív bych asi využil tohodle sčítání. 2 plus 7 rovná se 9. Tak, a teďka tady jsou zase dvě cihličky vedle sebe. 7 plus 9 rovná se 16. A pozor tady, mm -mm, tak tady už to bude. Jako na dopočítávání, jak rozložím sedmičku na něco a 2. Takže si můžu říct 2, a kolik chybí do sedmi. 5. 5 plus 2 rovná se 7. Tak nejdřív využiju sčítání 5 plus 4 rovná se 9, postavím si hlu nad a zase můžu stavět dál. 9 plus 8 rovná se 17. a tady by mi to spadlo. Rozkládám osmičku na 4 a 4, 4, a kolik chybí do 8? 4. Tak tady nemůžu aha, použít žádné sčítání. Tak, 6, a kolik chybí do 9 a 3? 3 plus 3 rovná se 9. 9, a kolik chybí do 18? 9, protože 9 plus 9 rovná se 18. Až teďka mohu dopočítat 6, a kolik chybí do 3. Do 9, 3, tam jsem se přeřekl, pardon, už jsem myslel na výsledek. 6 plus 3 rovná se 9. Tak, nejdříve využiji sčítání. 1 plus 2 rovná se 3. 3 plus 5 rovná se 8, to je taky taková kontrola. 8 plus 8 rovná se 16. Tak, ale tady, no, s tímhle tím nic neudělám hned, ale musím tady přes tu osmičku. 8 rozložím na 5 plus něco. Co to je? Buď 8 minus 5 rovná se 3, nebo 5 a kolik chybí do 8? 3. Tak, tady trojku rozkládat nemohu, protože nevím, to jsou dvě prázdné ruce, ale pětka, dvě a kolik chybí do pěti? 3. A teďka 3 a kolik chybí do 3? 0. Tak prošel jsem to všechno, abyste věděli, jak jste mohli třeba uvažovat, kdybyste to náhodou nechápali. Máme to takhle dobře a vy to máte samozřejmě také dobře. Pojďme na další cvičení.